Dobrý den, dámy a pánové. Jsme v Životicích, kde je na prodej nádherný barokní zámeček. Jmenuji se Míla Petrovič, jsem realitní makléř společnosti Remax Nova a prodej této nemovitosti má na starosti Jan Rampa, kterýho bych se chtěl zeptat, čím tě tato nemovitost zaujala. Tato nemovitost je zajímavá nejen tím, jakou zanechala historickou stopu, že je stará 600 let a první zmínky jsou již z 15. století, ale pro mě je tam na ní nejzajímavější zejména ten příběh současného majitele, který koupil před 45 lety jako naprostou ruinu, do které teklo, ze které rostly stromy ze střechy. A za tu dobu ji přestavěl do původní barokní podoby, vetknul jí její historický ráz, ale neopomněl soudobé výdobytky techniky, jako je televize, satelit, telefon, internet, ústřední topení a podobně. Pojďte se podívat, myslím si, že to bude stát za to. Historie zámku je podrobně zmapována. Původní tvrz z počátku 15. století byla v průběhu staletí přestavována na panské sídlo, aby se v 18. století přeměnila na barokní zámeček. Po druhé světové válce nemovitost chátrala a pomalu se měnila v ruinu. Zachránil ji až v 60. letech minulého století současný majitel. Ten, profesí starožitník, zahájil soustavnou rekonstrukci, která trvala více než 40 let. Tím proměnil zámecké trosky v barokní skvost, který oživil plány původního architekta z 18. století Antonia de Maggia v novou přítomnost. Ve dvou zámeckých podlažích jsou k dispozici 4 bytové jednotky s kuchyněmi a sociálním zařízením. Spodní byt, který dříve sloužil služebnictvu, je zařízen jako selské obydlí a horní byty sloužily panstvu a jsou luxusně vybaveny. K tomu je ještě v horním patře hostinský pokoj s koupelnou a WC. Prostorná půda a klembový sklep jsou vhodné k dalším stavebním úpravám. Zámek má vlastní vodu z hlubinného vrtu a je zde zaveden internet, telefon a satelit. Topení je dvojí. Majitel má možnost využít radiátory napojené na 2 plynové kotle, které jsou zásobovány z velkého plynového rezervoáru, nebo si zatopit v kachlových kamnech, která jsou součástí každého bytu, je jich celkem 6 a teplo je zde tím daleko rychleji. Bezpečnostní zařízení hlídá všechna důležitá místa zámku. Střecha je krásná a bez jediné vady. Asi nejkrásnějším místem na zámku je zámecká kaple. Se zámkem se prodává také rodinný domek pro správce, hospodářské budovy a celkem 2,5 hektaru pozemku. Nabízíme vám tady krásnou nemovitost v báječném stavu. Pro vaši informaci, nachází se přesně ve středu Evropy, kde do Prahy je to 101 km, v Plzni jsme autem za půl hodiny, do Vídně to máme 280 km a skoro stejně 285 km by měřila naše cesta do Mnichova. Malebnému zámku sluší i životický rybník. Vysokou kvalitu zámku zvyšuje skutečnost, že všechny opravy byly provedeny velmi citlivě a pod dohledem památkářů. Ale hlavně je tu úžasný klid. Zámek se nachází na okraji přírodního parku a aby ten klid ani barokní architekturu nic nerušilo, zakoupil současný majitel všechny pozemky přiléhající k zámku. Tím je klid a intimita zaručena. Dámy a pánové, tímto tato prohlídka končí. Srdečně zvu všechny vážné zájemce o prohlídku této nemovitosti. Naschledanou.